Dneska si dáme opět random GTA online nákupy. Vzhledem k tomu, že přibylo pár aut, které jsme ještě neskoušeli a jsou specificky v Legendary Motorsportu, tak bychom mohli dát random generátor. Tady z těch šesti jsme to ještě nedělali. Je to Supersport. Nebo tahle šílená věc s těmihle cool aerodiskama. Seš na to ready? Rady? Jsem na to ready, OK, Honzo. Pouštím random generátor. Random number generátor, klasicky. Kdo jde první, ty nebo já? Víš co, dneska půjdu první já, jo? OK. Minimum 1, maximum je 6. Máme to tady zaostřeno. A dávám vygenerovat. A já získávám 6. Takže kupuju Bolokan Envisage, což musím říct, že jsem celkem spokojený. OK, koupím si ho. Musím okay, nějaký auto vyměnit, samozřejmě. Třeba Polar STD, ano. Dá se nic dělat, musím koupit další garáž. A ty rady dostaneš, jak to řeknu, 1.6, jo, je tam 6, abyste viděli, že to je tak, jak to je. Vygenerovat máš 2. Děláš se srandu. Invetero Conquet D1, to je krásný rady. To je krásný. To je konečně prostě fairovej souboj. Konečně fairovej souboj. No. Jak jako fairovej souboj? To vůbec není fairovej souboj. Dneska tyhle auta podrobíme několika testům. Bude to test rychlosti, test výkonu, test v závodech a prostě a tak. Možná to vezmeme do offroadu. Uvidíme, co dneska budeme dělat. A vy můžete klasicky rozhodnout o tom, kdo to auto udělá hezčí. Takže hned tak nám přijde, tak jdeme tak na to. No, moje auto už by mělo být zaparkovaný. Nevím proč. Proč zrovna za barákem, ale z nějakého důvodu mi ho nechali. Já už mám svoji koketu teda. Za barákem, no jo, tak to je velká fréřina. Tohle je velká fréřina. Ukaž mi svoji fréřinu, prosím tě. Jedu dopředu. Je to elektro? Jo, je. Trošku jsem to čekal. Že to je elektro, každopádně podívej se na to. Podívej se na, jak je ta korvetka maličká, to je roztomilý. To je roztomilý. To je jako, ale je to hezký auto, prostě. Jo, je. To by měla být ta první korveta, která se začala vyrábět, ne? To já vůbec nevím. Jako, vypadá to prostě jako auto z Mafie 2. To je to fakt moc hezký, jakože respektuju to. Tohle je taky super, jakože hodně futuristický, hodně zajímavý. Bohužel se to nikdy nedostane jakoby do produkce. Nechám, proč se takovýhle auta nemůžou prodávat. Já bych se je kupoval, kdyby z tohle prostě jako prodávalo, já si to koupu. A teď. Mente, prodává z toho, stojí to 15 milionů. Nasi. Aha, no tak jo. Dobře, tak pojďme zajet rovnou do úpravny. Tady asi musíš zajet akorát do úpravny a ne do Pay & Spray, samozřejmě. To je podle mě jako dobrý základ. A jdeme upravovat. Body trim. Můžeme tady, no jasně, můžeme dát sekanej karbon, který jo, já už to vidím, takže tohle to bude... To bude tvoje výhra, já to vidím. Jako proč by to bylo? Jakože tam nebudeš moc, myslíš nic moc dělat? Jakože nemůžu nic moc dělat. No, to je samozřejmě věc, která se jako může stát, je mi to líto rady, ale budeš si s tím muset... No, zníš tak, že ti to je strašně ne, to fakt líto. Budeš si s tím muset nějakým způsobem poradit. Já s tím poradím, já udělám nejlepší auto, jaký si dokážeš představit. Jako tím, že už to má tak jako šílený body kit, tak to samozřejmě udělám ještě jako víc crazy, že o dost víc crazy. No. Tak, jak mě to dovolí, crazy. Co je tohle? Carbon fins. To má být jakože rally auto možná. Jo, takhle, že tam přece jenom budeš moc něco udělat. Co jako není nějaká... toho moc, no. To je takový jakože, Já tady můžu jakoby udělat spoustu věcí, tak GT Hood je dobrá, ona bude vypadat dobře zepředu. Teda jako zezadu, když prostě na to auto budu koukat. Tady není podle mě taky úplně moc věcí, jako nějaký sem, tohle se super extrém mění, ty jednotlivý jako kostičky v tom nasvětlení, to vypadá celkem cool. Polep, věřím, že polepů tady na tohle auto bude spoustu. Jo, můžeme dát jakoby nějaký decentní čáry, nebo na boku čáry, nebo velká tlustá čára, nebo tribal. OK. Hlavně, že to můžu dát ksenonekámo. Ty krásno, tak já tady můžu, tak já můžu dělat takový polepy. Jako asi nám tribal, protože jako to je to, co se mi, to je to, co se mi líbí. Ty jako počkej si, normálně počkej si a uvidíš všechno. OK, co dáme na střechu? Máme několik možností, můžeme ji nechat stock.
což je jakoby černá. Jako funguje, ale ta barevná se možná líbí víc. A nebo když už, tak ji udělat tady z toho sekaného karbonu. To mi přijde jako úplně cool. Nevím, nejsem se tím jako úplně jistý. Splittery můžeme jako samozřejmě na to lipo dát ještě jako splitter. Vlastně. Kamaráde, ty vůbec okay, nevíš, dobře. Co to bude za auto, tyhle. Já jsem zatím taky celkem spokojený. Yes, DuckTale, ty kráso, tak tady v tom autě. Dobře, dobře, tady je největší křídlo v historii jako GTA Online. Jako přímo zde. Já ho tam můžu dát, ale já ho tam nechci. Ale můžu ho tam dát jenom, aby se spodíval a pak se tam dám DuckTale, protože mi ten DuckTale jako přijde reálně hezký. Tohle se mi přijde jako tragický, ale dám ho tam, teď ho tam dám, potom ho dáme pryč, jo. Kola nemůžou být hezčí, podle mě, nemůžou být hezčí, takže tam budeme muset nechat tyhle. Což mě jako trochu mrzí. Takže to tam dáváme tak, jak to je prostě pěkný. Skla, klasika, znáte mě, lehký smoke a to je všechno, kamaráde, to je všechno. Moje auto je upravený, moje křídlo je... Já nevím, jestli jsi někdo v životě viděl větší křídlo. To vypadá fakt komicky. Ne, počkej si, jako až vyjedeš, řekni, až budeš vyjíždět ven, já chci tvojí prostě první reakci. Hele, jenom, jakoby, co budeme jezdit teďka, jako, co chceš jet? Závody prostě, no, jako... Tak já tam nechám stokový kola radši. Fakt, jo. Tak jo. Mimo jiný je tam soutěž o největší křídlo. Jenom bych to chtěl říct rady, já že... Jsem, já jsem, jakoby já nemůžu dát větší křídlo, vole. Vidíš to? To... Co to je? No, vidíš to křídlo? Z undergroundu, vole. Vidíš to, ale ne, podívej se na to křídlo. Podívej se na něj, obejdi si to. To je japonský křídlo, ne, ty vole? Kalo, to je fakt ridiculous, absolutně prostě. Na Drag Race, nebo jako... Já nevím, na co to je, přijde mi to strašný. Já tam dám DuckTale, ale kámo, ty máš moc hezkou korvetku. Ty jsi z toho udělal absolutní klasiku, no jasně. To křídlo je styl, to křídlo je velký styl, barva je krásná s tím bílým prostě jako doplněním, ten volant dřevěný, jo, to je hezký kus auta. Já jsem udělal trochu Underground 2, já uvažuji, jestli tam dám... Z nějakého důvodu mám jakoby to zrcátko takhle divně umístěný, jo. Jako kde? No vidíš, uprostřed, vidíš. A kde jinde bys si chtěl mít zrcátko než no, uprostřed? No ale jakože je uprostřed jako dole. No protože dřív to nedávalo nahoru. Je to divný prostě. Tak kabriolet, tam nebylo kam to uchytit prostě. Se to nelepilo podle mě ještě na okna v tu dobu. Nebo jo? Nevím. Ano, tam nechám to křídlo, nechám si ho, budu mít větší downforce. Fajn, rady, prostě jako první je tady závod. Samozřejmě. Chceš jet přes celou mapu až jako k letišti? Ne, já bych chtěl na tady to bližší letiště. Pojedeme přes... Jako dálnice, je to 4 míle, to není tak hrozný. Na to jako Trevorovo letiště. Jo, myslíš? Jo, na to pouštní. Tak a tak, 3, 2, 1, teď! Jako jsi byl jako náskok, jo? No, ti náskok. Jenom aby jsme jako, aby se neřeklo, ty by byla prdel, kdyby to bylo rychlejší, ne, to tvoje. A prostě bys tak by ujel. To jako silně pochybuju teda. To teda silně pochybuju. Kámo, my máme možná stejný top speed. Kámo, my máme stejný top speed, tak já jdu úplně identicky za tebou. Fakt? Jo, já jdu úplně stejně za tebou, jakože ty se mě ani nevzdaluješ, ale já se ani nepřibližuju. Kámo, tyhle, kámo, GTA 5 je prostě joke. Prostě jako, tohle auto stálo 2,5 milionu. 2,5. Sleduj, teď já když tady budu, a ty dosáhneš to top speedu, tak půjdeš stejně. Je. Že jo? A jo. No, kámo, identický top speed, WTF, jak se tohle stane? A já si myslím, že ty budeš mít jako rychlejší odpy, hele. Jo, to stopro, tak protože to je elektro. Ale jak je tohle možný? Ty mě dojíždíš? No, ty máš větší top speed? Já si myslím, že jsi jenom jako moc zatáčel. Kámo, WTF, teď jenom úplně identicky, úplně. Sorry. Maličkej ťukec. Mě by zajímalo, jenom jako statistika, kolik jsem už utratil dohromady peněz v GTAčku. Tvoje akcelerace je jako fakt Je fakt pěkná jako. Ta akcelerace tohle, která auta je vždycky prostě jako nesmysl, to je jasný. Jako to moje zní aspoň líp teda. Tvoje má nějaký zvuk, moje nemá zvuk. Moje prostě jako tichý, ale zkusíme to na letišti v kontrolovaných podmínkách prostě. Jo.
pojďme tady na začátek runway. Takže jsem vyhrál, říkáš, jo? Ne. To já jsem sem jako první. Absolutně ne. Hele, pravidlo světlice. Tady je na čáru, vole, na čáru. Para, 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 para. Č. Tak to není ani okay, fér, ty vole. Okay. Já jsem se vžívám čtyřkolku a elektro zároveň, což z toho dělá absolutně nefér věc. Podle mě dost pomáhá i to křídlo. Zezadu to vypadá fakt hrozně komicky, ale jako extrémně komicky. Myslíš, že budu mít i stejně rychlou zpátečku? Já si myslím, že jo. Pojď to zkusit jenom jako ze srandy, viď? Jenom to zjistit. No jasný. Jo, jo. Je tisíckrát větší, ty vole. Ty kráso, kámo. Tak tohle je nejrychlejší zpátečka, co jsem v životě zažil. To je rozbitý, vole. Kámo, to je nejrychlejší zpátečka. Jako absolutně. Se můžeš vysekat, narovnat se mezi tím. Ne asi, ne asi. Jo, to je strašně rychle. Ukazuje to, kolik jedu? Neukazuje. To má prostě jenom čárky. No. To neukazuje. OK, tak tohle je fakt jako nesmysl. Tohle je absolutní nesmysl. Chceš si zkusit to moje auto, abys viděl, jako, jak to jede? Jo, můžeme si to měl bys se prostě vychangeovat, ať víš. Má o něco méně bezpečnostních prvků? Se líbí, jak se oba dva zahrabem, ale ty v ten moment, jak se dohrabem, no, tak prostě úplně vystřelíš, jako enormním způsobem. To je gone. A ten zvuk té korvety je dobrý. Jo, ono to zní fakt dobře, no. To turbo tam prostě je jako vtipný. A počkej, když pojedem stejně. No, play. No, jasný. Takže máme to prostě... Stejnou... Máme stejnou rychlost, jenom ty máš rychlejší akcedát. Tak to je vtipný, to je reálně vtipný, že máme prostě stejný top speed. No. Samozřejmě, jak se tvoje auto chová v offroadu? Tam myslím si, že obě dvě budou příšerný, ale... Takže vyjíždíme na Mount Chiliad prostě. Chceš jet na Mount Chiliad, jo? Samozřejmě. Hele, nastavím se tam waypoint zůstat, a ten jo? Bot je až odsud, jo? Takže prostě, kdo dojede první na Mount Chiliad, vyhrál. Já to vezmu po silnici, já jsem slušný člověk. Proč bys to bral po silnici? Proč ne? Jakoby, protože prostě jako, pojedu prostě podle navigace. Pojedu prostě absolutně podle navigace, tak jak by se mělo jet. Ježiš, že mi to pomůže. A moje auto je rychlejší na silnici, nevím jak to... Ty kráso! Já jsem tě chtěl sundat. Ty kráso, jako skoro si to povedlo, já jsem si vyhnul. Kdyby jsi měl obojživelný auto, tak by se nám dokázal teď jako samozřejmě ujet. Jo. Jo, kdybych měl letadlo, tak bych ti ujel, no super, jako. To bys mi ulít, to bys mi neujel, to je rozdíl. No tak, jedeš chvíli, ne, na runway. No tak, nějakou chvíli jako roluješ. Jedeš ve vzduchu, kámo, prostě, co děláš? To letíš, to... Ne, vole, to jedeš ve vzduchu. To se prokrajuješ tím, Jo, tak já ti můžu říct rovnou, že teďka jsem v hajzlu a už to nedám. Jak to stalo? Protože jakmile vjedu na písek, tak zatáčím. Jo, že se to klouže. No úplně. Víš co, já na tebe počkám. Já na tebe počkám a nebudu to brát pak ani jako výmluvu, když bys tady náhodou vyhrál. Mě to vlastně jako zajímá, jak ti to pojede. Protože já vím, že já bych mohl podle... Ty máš čtyřkolku, že jo? Jakože to máš na čtyři kola všechno. Myslím, že jo. Počkej, zkusím. Kráso, to je... Vidíš to, co to dělá to auto moje? Kámo, co dělá moje auto prostě. Jo, elektromobily v téhle hře jsou prostě rozbitý. To se chová jako když jsme si udělali prostě nějaký jako handling na auto, který nedávalo vůbec žádný smysl, že prostě bylo strašně rychlý. Kámo, to byl Cybertruck, tyhle problém. Jo, přesně. Tohle je prostě Cybertruck problém. Doslova si popsal tuto situaci rady. Tak kde seš? Držíš se. Zase offroadem, nebojíš se toho s tou korvetou? Ups. Ulala. Kamo. Tady, malou cestičkou. Tak pojď, jsem zvědavý tady na ten kopec. Tenhle ten většinou rozhodne, jestli tvoje auto vyjede Mount Chiliad nebo ne. Tak já se nepochybuju, že to vyjede. Ale víš co, já se tady můžu zastavit podle mě. A rozjedu se. Já když zastavím, tak se nerozjedu.
No a jedu. Jo. Tak máš lepší auto, vole, klidu. Máš ho klidu 50 úplně. Let mladší, vole, nebo kolik. Možná 100 let, vole. No. To ne, ale jako třeba 60. To je... Kámo, to je nejhorší auto. No, z 50. let si myslím, že bude to tvoje auto. Na Mount Chiliad. Kámo, tohle se jde strašně, já myslím si, že to má náhod na zadek, protože se mi to tady chvíli zvedá na zadní. Ale jako jede to dobře, jede to jako dost obstojně ta korvetka. Protože když zastavím, tak jako už to nevědu, to je jako... Takový to klasický, to máš jak s autobusem, vole. Nebo s dodávkou, víš co? Jo. Mhm. Kámo, nestrkej do mě. Nestrkej do mě, vole. Jedem. Aaaa! Ty kráso. No, děkuju, ty vole. Já děkuju. Okej, okay, tady plnej, jo? Tady plnej. No, tak to jsem možná neměl říkat. Letecký dny? Dobře, se ti tady jezdí, vole, krasavec. Zabíjíš tady lidi. Letecký dny, já jsem... Za to jsou jako minus body, ale. Za co? Že jsi přijel člověka, vole. On mi tam skočil, to nebyla moje vina. No tak to takhle to nefunguje, vole, na cajtech. Že jsi tam někdo skočil, vole. Jak jako? No tak, jsme v prdeli. To je prostě, kam nejvíc random místě se tě otočí prostě. Jsem tady krásně na západ slunce, jsem se dostal až nahoru. Bez sebe menšího problému. Vítej. Děkuju. Myslím si, že jsi odvedl krásný kus práce. Mm-hmm. Ale bohužel tvé auto prohrálo všechny testy. Ne. Je. Bylo to nutný? Bylo to nutný? Nedozvíme, kdo vyhraje další test, kámo, to mě mrzí. Dejte nám vědět do komentářů, kdo z vás podle mě vyhrál tady ten GTA Random Generator. A uvidíme se zase příště u něčeho dalšího. Čau. Čau.